Dobicích tluče Jaroslav Prášil a to je jeho sestra Věra. Jako to trošku porostaje, tak už bráška se strašně těší na to, jak budeme zase na poli. No. A tak jako zkoušíme všechno, vymýšlíme něco nového, on má stále nějaké nápady velice dobré, protože je umělec, já kolikrát koukám, říkám, no a to sněl teda pravdu, takhle jsme to měli udělat. Pan Jaroslav Prášil je muzikant, pedagog a hlavně restaurátor. Druhá věc je tady taková zajímavá, kde bylo použito jako zdobné techniky smaltování. Jsou to velmi vzácné předměty, pokud se zachovaly takhle dokonale bez poškození. Tady je to o tom, že se smaltem nelze cokoliv provádět. Tam je to pouze omývání v destilované vodě a jinak nic. Tady je to o kalichu. Pan farář si přál zhotovit nový kalich. Není nic moderního. Šlo o to, že je to záležitost i pro restaurátory velmi důležitá, kdy ten restaurátor si znova osvojí řemeslné dovednosti a zdatnost realizovat liturgický předmět. Zase jedna z věcí, kde lze zhodnotit úplně totálně ten nejobyčejnější materiál. To je děláno ze zinkálu. Ten je to materiál, který má nízký bod tání, proto lze si dovolit až takhle noblesní figurální záležitost, kde tato tanečnice nabízí všechny možné představy, které ten chlap má, když to drží v ruce. Jako já dnes, teď, když to držím tady v ruce, tak si prohlížím ty nožičky krásný, tu ten elegantní pohyb, ta povrchová úprava, ty ručičky, jak jsou noblesně podaný, ten obličej, jaký to má sexepil, ten předmět, jak se na to člověk velmi rád dívá, neustále hledá, jak by se víc a víc dostal do toho rytmu. Jeho základním povoláním je učitel na Turnovské šperkárně. Tady je pěkný, že se tady zachovala povrchová úprava železných součástí. Teďka opatrně s tím šábrem to vytahovat. Ukaž mi to. Kdy ten cín se bude takhle chlupatit, podívej se, jak se to stává. Musíš lehonce, žádný tlak. Budeme tu vůli sledovat, budeme tady sledovat setrvačku a setrvačku, krokový kolo. Krokový kolo a vlásek, jestli je v pořádku. A potom je to o tom, že budeme muset zjistit šrouby, kterýma uvolníme celý ten strojek. V jakým jsou stavu, jestli nejsou skorodovaný, jestli tam nejsou korozní produkty. To tady asi jenom lehce odstraňovat pomocí benzínu, lihu. Ty ručičky tady si tak budou. Zjistíme, v jakým stavu jsou ty péra. Celý se budou muset dekonzervovat, že to všechno z toho odstraníme. Restaurování je obor, který vyžaduje velkou pokoru a velkou úctu před historickými řemeslnými technikami a před úžasně zvládnutýma předmětama v určitých obdobích. Jde hlavně o to, aby předmět byl dochován pro další generace bez jakýkoliv velkých zásahů, ale samozřejmě, že ty zásahy restaurátorsky být musí, protože na každém předmětu se dějou věci, tam se dějou přeměny. Záleží na tom, v jakém prostředí předmět je uchován, jaké prostředí na něho působí. Speciálně tady u té Monstrance Sobotecké je problém neustálého ošahávání prachu, nečistot, které se usazují na povrchu a samozřejmě, že vytváří korozní prostředí a materiály, které jsou méně ušlechtilé, i když je to stříbená Monstrance, tak má samozřejmě doprovodné materiály, materiály, kterými se leguje stříbro, to znamená, to je měď, která velmi
velmi agresivně reaguje s kyslíkem a vytváří korozní reakce a vytváří i korozní prostředí. A ty korozní produkty, které vznikají na povrchu, se musí odstranit. Tak můžeme zaručit, že ten předmět bude za dalších 100 let k dispozici dalším restaurátorům, kteří k tomu zase budou přistupovat úplně jiným způsobem. Ano, to začíná. Tedy by se pomalinku měl z toho takhle. S minimální námahou, protože to tam je velmi příjemně posazený. Protože tady je už napojení na tyto zdobné prvky. A to jsou právě ty zápustky, které tady se objevují. Tak to je přesně to, co musíme respektovat teďka a hlavně si to hlídat. Takže toto můžeme sundat. Jsou důležitý pro usazení těchto dvou zdobných prvků. Tak. Takhle. Takže tadyhle napíšeme pravá. Tady napíšeme zadní pohled. Tady je vidět na hranách, jak je setřená povrchová úprava, lakování a jak to stříbro velmi intenzivně zoxidovalo a jak se na tom vytvářejí sulfidy stříbra, to jsou ty černé mapy. Tyhle ty zdobné prvky jsou dělané v době, kdy se dělala ta noha, ta renesanční. Ta je nově udělaná, teda nově, je dělaná v tom 16. století. Úplně nejlepší nářadí jsou prsty. To totiž je ruka a prsty jsou nejdokonalejší nástroje na restaurování takových křehkých a velmi citlivých předmětů. Protože v tom prstu já přesně cítím ten ohyb a přesně vím, co se s tím materiálem děje. Tady jsou krásně vidět ty prachové nečistoty a ty vrstvy nánosu, který při tom setření se velmi, velmi snadno sundávají, což je pro tu restaurátorskou aktivitu na tomto předmětu velmi důležité poznání. To znamená, že se to, co se nebude demontovat, tak se bude pouze oplachovat. To znamená, že tady opravdu ty prachové nečistoty půjdou velmi dobře dolů. A tady budeme teď dál pokračovat tak, že tam, kde bude volný přístup, budeme samozřejmě demontovat, protože se zatím žádný nebezpečí tady nehrozí. Nejeví tady žádná složitost se tady neobjevuje. Takže žádná hrubá síla, ale zase jenom prsty, které přesně dokážou otypovat stav toho závitu, pokud to takhle funguje, tak ty prsty to zvládnou. Pokud by to nefungovalo, tak je to špatně. Pojďte se nádherně, jsme to uvolnili. A teď si velmi opatrně tuto zlatou nádheru sundáme a položíme si ji tady na tu měkkou část. Tak. My jsme to také povolili.
zas tady je vidět nánosy těch prach, toho prachu a těch nečistot, ale jinak to zlacení je ve velmi dobrém stavu. Povrchová úprava výborná. Tak, výborně. Takže zase bez jakéhokoliv velkého násilí, protože to je opravdu mistrovská práce, to pasování je velmi kvalitní, neboli ručně dělaný, ale přitom to sesazení je pevný, ale zase ne natolik pevný, aby se nedalo bez velkého násilí odstranit. Tak vidíte, že je to o tomto zasunutí do dutiny a přichycení na ten středový šroub zdobný. Takže ta levá část je možno, levou část je možno demontovat tímto způsobem. Úžasný, ohromná spokojenost. Hraje v tanečním orchestru, ale nejraději jezdí na chalupu, kterou sdílí se svou sestrou Věrou. V tom, že když sem přijede, tak vždycky teda potřebuje relaxovat. A tak jako podřídíme tomu ten náš pracovní program a on sám vlastně si zvolí, co jako mu bude dobře, buď to se chopí rýče a jdeme sázet stromy. Tak jedete sem do přírody mezi kytičky, vezmete si rýč a všechno vám z ty hlavy vyprchá, protože začnete pracovat fyzicky a to je, jsem zjistil, úplně ta nejlepší terapie. Rodná hrouda se musí neustále hlídat. By tady měla vytvořit velikánský koberec, na kterým se bude potom možno i opalovat. Že to je tak úžasná rostlinka, ta vydrží úplně všechno. A hlavně zahubí trávu a vytvoří si svoje nádherné prostory. To mě bolí daleko víc. Opravdu se ten mozek vyčistí, dejcháte tady tu čistou atmosféru z toho lesa, ten les vám sem zavání neskutečný vůně a vy se nadechnete a jste spokojený a druhý den můžete znova mezi studenty a můžete znova s nima pracovat, protože vás to tady nabije, opravdu vás to tady energeticky vás to nabije a hlavně fyzická práce vyčistí mozkový závity. To všechny ty předměty byly máčeny v ředidle 24 hodin, které uvolnilo laky hlavně v těch místech, v těch hloubkách, kde toho laku bylo víc. Po vysoušení přišlo odstraňování oxidačních vrstev. To bylo zase máčení ve čpavkové vodě s mýdlem a byly místa, kde bylo nutné nanášet pomocí vídeňského vápna větší vrstvy a nechávat těch 24 hodin působit, aby ty oxidy a ty oxidační černý fleky se z toho dobře odstranily. Tak. Bychom to měli tady takhle se sadit. Tohle to je ten, to jsou ty lahůdky, které čekají každého restaurátora, že musí najít tu správnou pozici, aby nedošlo k odření a nedošlo k nějakému špatnému zásahu. Potom znova máčení v destilované vodě a vysoušení a lakování. To lakování v tomto případě je velmi důležité, protože je to předmět, který bude vystavován, bude se s ním pracovat, bude se různě přemisťovat, nehledě na to, že ta etui, která je pro tento předmět upravena, tak je natěsno, proto v těch místech, kde je největší problém otěru, musí být chráněno, ta místa musí být chráněna tím lakem, aby nedocházelo k tomu stírání povrchových úprav. U příležitosti letních soboteckých slavností bývá jednou za 10 let monstrance zpřístupněna veřejnosti. Tento historický skvost z první poloviny 16. století obdivovali nejen sobotečtí občané, ale i návštěvníci a přátelé města. Ve staré kronice je zaznamenáno. Ve 30-leté válce
Zcizil monstranci švédský důstojník, chtěje za ni tučné výkupné. Tenkráte sobotecké pany a paní sebrali mezi sebou všechny své šperky a monstranci vykoupili. Od té doby je tento skvost v majetku města.